Tak já přátelé, já vás zdravím. Moje ctěné jméno je Pavel Adventurer a v tomto videu bych vám rád pověděl něco o mém příběhu tady s albánskou rodinou, jak jsem se s nimi seznámil, jak jsem tady se s nima za nima navracel, jak jsem je vždycky navštívil a tentokrát jsem s nima tady žil 2 měsíce. Hodně lidí se mi na to ptalo, jak jsem se s nima seznámil, jak to všechno vzniklo. Je to nádherný vesmírný příběh, který bych vám teďka rád pověděl. Jinak ještě vlastně musím říct, že vlastně tento dům, nebo toto místo se jmenuje Villa Panorama a protože jsme ve vesnici Pičeras, jak říká můj kamarád, jak to nemohl najít na mapě, tak je to Píča Ras, jo? Takže ještě oni píšou či jako kve, takže se to píše Píkve Ras. Takže jsem teďka ve vesnici Píča Ras. No a jsme tady Villa Panorama, potom to všechno ještě spolu projdeme. Je to tady vlastně rodinný dům, rodina Valia tady mají vlastně apartmány, mají tady hezké rodinné apartmány, pak mají takové 2 hezké luxusní. Mají tady restauraci, přes léto tady vlastně pro turisty pečou pizzu vlastně v kamnech a tak podobně vyvařují. Takže úplně nádherné místečko a my tohleto místo před 7 lety přišlo do cesty a bylo tomu tak. Jinak teda vlastně ještě proč Villa Panorama, snažil jsem se zachytit spíš teda jakoby zapadající slunce, ale věřím, že i tak to stále pozorujete a vnímáte, je to tady opravdu nádherné. Tady za mnou vlastně to jsou 2 přilehlé ostrovky, tady u ostrova Korfu, řecké ostrovy a nad nimi tady dneska je dost zataženo. Jsme tady na začátku listopadu, dneska je 11.11.2024 a zrovna se nám tady trošičku zatáhlo, takže každopádně už je podzim, už je listopad, takže teďka jsou i ty dny chladnější. Dneska bylo, tím, že bylo pod mrakem, odhaduji takových 16 stupňů a večery už jsou třeba dost chladné, může být i po 10, třeba 8, i třeba 6 stupňů. Tak, super. Takže užívejte panorama za mnou, zatímco budete poslouchat příběh, který se stal před 7 lety. Já jsem tentokrát vlastně po 6. v Albánii a po 4. na tomto místě. A bylo tomu před 7 lety, kdy jsem vlastně přijel do této vesnice a přímo dole pod touto vesnicí se poprvé v Albánii vlastně historicky dělo shromáždění Rainbow. A na toto shromáždění jsem vlastně přijel jsem tady tehdy stopem, vzniklo z toho velmi zajímavé video, má asi přes 100 000 zhlédnutí, bylo to hodně dobrodružné, takže určitě vám dám do popisu odkaz. No a přijeli jsme tady vlastně s kamarádem Péťou, takovým vysokým blonďákem. Vy, co koukáte na videa déle, takže určitě jste ho už někde zahlídli. Je to můj dobrý kamarád a jednu dobu i velký parťák na cestách. Tak. Takže jsme semka přijeli, jenže ono, co se stalo, a ono to je vidět i v tom videu, takže určitě se na něho koukněte pro vás, kteří jste takový zvědavější, nebo byste chtěli ten příběh uceleněji. Tak, a je to pravda. Já jsem teďka tady trošku zpracovával šalvěj na čaj, kterou dovezu a bude k dispozici na mém e-shopu, takže ještě z toho celý kýchám. Je to fakt síla, teda ty bylinky tady. No. A o co vlastně jde? Jde vlastně o to, že já jsem teda vstupoval z města, nedaleko města Vlora. Hi. Making video, video. A tady už se nám pomaličku vrací vlastně teďka rodina a blízcí kamarádi i náměstní dělníci vlastně sbírají olivy. Já jsem tady vlastně předposlední den, zítra jsem tady poslední den a budu s nimi sbírat olivy. O tom bude samostatné video, takže se máte určitě na co těšit, bude to šílenost. Dobře, nic teďka zpátky k tomu příběhu. Takže já jsem byl ve městě Vlora, tam jsem si stopl. My jsme se tam i po té cestě trošku rozdělili s tím Péťou. Všechno se dozvíte v tomhletom videu, které vzniklo před 7 lety. Takže jsem jel sám z Vlory, stopl jsem Jima. Po cestě koupil flašku rakie, prostě. Přijeli jsme do dalšího většího známého města Himara. Tam jsme přijeli za nějakými jeho kamarády, tam prostě jsme to strašně se to tam rozjelo, utrhlo.
prostě vypili jsme tam strašně moc chlastu. No a on teda měl namířeno pouze do té Himary za těmi kámošama. Ale byl tak hodný a zavezl mě ještě dál a zavezl mě tak nejdál, jak mohl, to znamená tady do dalšího následujícího města Borš a dovezl mě úplně po pláži až úplně na konec asfaltu a pokud už byla dál jenom pláž a oblaskové pobřeží. No. Takže tam jsme se rozloučili, bylo tomu pozdě večer, já jsem byl nachcanej na cimpr-campr, prostě úplně vyndanej, prostě nevěděl jsem, čí jsem. A byl jsem tady vlastně v tomhle místě poprvé v životě a hledal jsem ten festival. Hledal jsem to shromáždění, no a teďka jsem valil a já jsem si myslel, že to bude někde jako na pláži, že prostě půjdu po té pláži a že na to narazím. No a teďka najednou jsem šel a teďka prostě místo, kde je prostě bunkr a je tam takový velký kámen. A na tom kameni si tam někdo asi vypral v moři oblečení a nechal si ho na tom kameni. Jenomže já jsem byl tak opilý, že mi to jako vůbec nedošlo, takže já jsem prostě šel dál a pak už jsem byl úplně vyřízený, už jsem mi podlamovaly nohy, už jsem byl strašně unavený. Takže já jsem si tam někde vyšplhal, jo, někde jsem si tam prostě přechrápal. A druhý den jsem pokračoval. A říkal, už jsem došel na další pláž, už tam byl nějaký další jakoby restaurace, říkám, to je divný, to už jsem přešel, musím se vrátit. No. Načež jsem si řekl, já jsem v té době tady hodně dělal srandu s arabským hábitem, který jsem si dovezl z Jordánska. No a tak jsem si říkal, tak přijdu na to rainbow, přijdu v tom hábitu, prostě bude prdel, že jo, dobře. Takže já jsem si jako oblík. No a teďka jsem jako šel a teďka jsem prostě vidím, zase jsem šel jako zpátky, jsem se šel k tomu moři vlastně, z toho nějakého vyvýšeného místa, kde jsou tady je spousta vlastně olivových stromů a jsou tady takové olivové terasy a vlastně olivové háje, to tady všude úplně. No, takže já jsem šel kolem moře a teďka tam vidím nějaké lidi, no se na sebe mávali, já jsem si myslel, že to jsou ti rainbow lidi, že jo, a teď já jsem byl v tom hábitu, že jo, teďka čau, hello, jo, něco. A oni jako tak, jako pojď za náma a tohle. A já jsem si myslel, že to jsou ty rainbow lidi. Tak já jsem za nima došel, že jo, celý jako šťastný, protože jsem měl strašnou žízeň a potřeboval jsem vodu. A vodu jsem neměl. Načež jsem měl láhev rakie, kterou jsem dostal po cestě od nějakých kluků ve Srbsku, jo. No a teďka já jsem jako došel a teď jsem teda zjistil, že vlastně to nejsou ještě jakoby ti rainbow lidi, jakoby z toho shromáždění, ale že to jsou vlastně Albánci. A jsou to právě ti Albánci, u kterých tady dneska pobývám a u kterých jsem vlastně už po čtvrté. No. A já jsem normálně došel a říkám, já mám strašnou žízeň a oni mi dali vodu a já říkám, já už tu rakiu nechci ani vidět. A vzal jsem tu flašku rakie a normálně jsem tady pánovi takhle dal. A říkám, je to tvoje, já už to nechci nikdy v životě vidět. No, co se stalo se to, teda pán se jmenuje Elsen a je to teda v vozovkách fyzicky malej pán, je menší než já, myslím, že má, nevím, jako, on mají maminku malou, jo, takže malej pán, ale je to teda jako fyzicky, jako na výšku, ale jako jinak je to velký pán, protože je to velký jako obchodník a velký dravec a je to opravdu velký businessman, no. A nebojí se toho, takže určitě moje čest se s ním takhle setkat a v podstatě si ho získat, dalo by se říct, že jsem si ho získal na celý život. No, dal jsem mu raky a já jsem, aniž bych to tušil, tak on měl raky strašně rád v té době, jo. Dneska už teda raky nepije, dneska už jenom kouří cigarety, protože je biznis a jsou nervy, že jo, v kyblíku, takže prostě potřebuje se nějak uklidnit, no. No, pak jsem tam s nima chviličku strávil, tady vám ukážu nějaký videjko, tam vstřihnu. Sbíral jsem s nima chvilku ty olivy, vlastně oni tehdy vůbec neměli anglicky, takže jsme se bavili rukama, nohama a strávil jsem s nima chvilku a pak jsem pokračoval teda na tom rainbow, stále v tom habitu, že jo, teď jsem došel na ten rainbow a tak podobně. A právě oni mě jako pozvali a říkali, hele, tak někdy na večer se za náma zastav, prostě přijď k nám, hele, bydlíme tady ve vesnici Pičaras, úplně na konci. Takže jsem tady dovalil, prostě člověk přišel, že jo, brána, tam ty dva orlí, že jo, země orlů, ty krás, jsem v Albánii, prostě šílený. Tak jsme dovalili, vlastně vzal jsem s sebou i tehdy Péťu. No a bylo to super, prostě sedli jsme, zrovna měli nějakou véču, tak nám dali véču, prostě byla to nějaká super polívka, do toho se picl, prostě šmrcl se do toho oliváč, prostě jejich vlastně domácí, nebo který vlastně vyrábí výborný olivový olej, prostě neuvěřitelný, čistý, krásný. Elsen si strašně zakládá na kvalitě, což já třeba cením jako bík, protože já mám rád kvalitu. Takže prostě to jsou olivy, které
To jsou olivy, které prostě jsou tady, rostou tady, ty stromy jsou přes 400 let staré, rostou tady divoce. Nějak se vlastně neudržují, nějak žádná chemka, nic. A vlastně sbírají je a co taky cením, že si dají záležet, že s těmi olivy vlastně každý den vždycky potom sběru. Jeden z nich vezme auto a jede do Delvine, což je tady za Sarandou, ještě vlastně město, tak 30-50 kilometrů, kde je nejlepší lis v širokém dalekém okolí. Italský, nejmodernější lis, který vlastně lisuje tohleto vlastně olivové zlato, tento vlastně úžasný vlastně lék. Tak. No, takže vlastně ještě tehdy jsem je pak navštívil, myslím, že ještě jednou jsme tady šli s Péťou, no a pak jsem tady dlouho nebyl, já jsem cestoval jinde, pak byl covid a když jsem se tady vrátil v roce 2022, opět teda na shromáždění Rainbow, tak jsem přijel na celý měsíc, tehdy jsem dal výpověď z práci a týden jsem prvé kempil tady dole, na tom místě, které je teda moje oblíbené místo. Můžete se třeba podívat na video Hobíčkova ceremonie, tak tam se to právě v tom videu vidíte, to místo moje oblíbené, nejmilovanější tady ze všech. A tam jsem strávil týden, pak jsem šel na přes vedlejší pláž na 2 týdny na tohleto shromáždění. A pak jsem se tady jako zastavil takhle přes den, že je pozdravím. No. A přišel jsem, byl tady Elsen, pozdravili jsme se a on říká jako, co je, jo, a to říká jako, hele, jak dlouho tady ještě budeš? A říkám, no, už asi jenom týden, pak mi letí letadlo. V pohodě, hele, dám ti tady pokoj na 2 týdny, pojď, tady ti ubytuju, můžeš tady být, tu máš klíče, jako doma. A já musím říct, že tehdy, to by bylo před 2 lety, 36 let, že jsem byl na tom Rainbow takhle úplně na divoko a musím říct, že už jsem jako člověk je starší, takže určitě mnozí z vás to znáte, že už to není jako za mlada, že člověk prostě potřebuje nějaký komfort, aspoň teda občas se osprchovat a tak podobně. Já jsem byl mega vděčný prostě za toto gesto, byl jsem tady s nimi, občas jsem s nimi i večeřel a tak podobně, no. Takže toto je, a dal mi to prostě jen tak, to je prostě tahleta albánská pohostinnost. A vlastně jak to teda vlastně v té Albánii je, tak vlastně je to tak, že dům Albánce je na prvním místě Boha, na druhém místě hosta a na 3. místě toho samotného Albánce a jeho rodiny. Takže takhle oni tady smýšlejí a takhle oni to mají nastavené. Jo. Neuvěřitelné, krásné, takže vlastně z tohohle vlastně vychází celá vlastně albánská pohostinnost, která je neuvěřitelná. Takže jsem se tady vrátil v roce 2023, vlastně o rok později. Tentokrát je už víc pracovně, sbíral jsem šalvěj, to je zase jiné video, čím si Albánci prodlužují život, takže můžete taky kouknout na příběh šalvěje. Teď se držíme vlastně příběhu života s albánskou rodinou. Byl jsem tady s nimi týden, zase mi dali pokoj, zase mě jako přeženu krmili, jo, pohostili mě a musím říct, že jsme si sedli lidsky, jo, že to nejsou nějací jako úzkoprsí málo myšlenkáři, nebo kteří jsou jako úzkoprsí nějací vesničané, jo, se kterými by člověk jako tak nějak přijal nějaké to pohostění, nějak si s nimi tam pokecal, nějakou štamprl vypil a jel dál. Oni jsou jako velmi, řekl bych, jako světoví, dokonce se už naučili i slušně anglicky, teda hlavně Drita, manželka Elsena. Elsen prostě není angličtinář, jo, není vůbec na jazyky, on je zase dobrý v tom biznise, ale Drita je teda super, musím říct, že po těch pár letech, co vlastně tady vlastně obhospodařují vlastně turisty v létě, tak se slušně naučila, rozumí už jako mnohé, je spíš taková jako pasivní, že neumí ty věci dát dohromady, ale rozumí. A samozřejmě i z mé strany přichází obrovská snaha vlastně a já se zase učím albánskému jazyku, abych se s nimi i já a hlavně s Elsenem dorozuměl. Takže toto je moc hezké, že takhle vlastně se exponují těm západákům a přece jenom mají tady vlastně co nabídnout, takže se k tomu takhle staví, takže to je super. Takže jsem s nima byl v roce 2023, to bylo v loni, já jsem měl hodně špatnou finanční situaci, já jsem se stěhoval, byl jsem bez práce,
Dal jsem jim 2 čokolády, co se mi vešlo do baťušku, prostě do kabiny, jako do letadla. A měl jsem mi takový jako blbý pocit. Nicméně, letos jsem přijel autíčkem. Rovnou jsem se zase tak jako by celkem neohlášeně. Jano, čau, čekaj mi, mír. Tak právě se vrátil čeledín Jano. Nese na ramenou pytel oliv, to jsem ještě neviděl, že by to takhle nosili, ale oni to sbírali dneska tady přímo pod domečkem, kde mají nějaké olivové stromy. No, každopádně, tento rok jsem přijel autíčkem a měl jsem strašnou radost, protože jsem do autíčka nakoupil různý studentský čokolády, cashew máslo, dovezl jsem jim spoustu dárečků, takže jsem jako rád, že jsem to mohl trošičku nějak jako vrátit. A další příležitost teda byla vlastně, že ale jsem zjistil, že mám drona, takže samozřejmě chtěl všechno natočit, takže uvidíte i dronové záběry vlastně restaurace, které byly pořízeny trošku dávněji, protože tady ještě byla restaurace v provozu, byli tady turisté a tak podobně. Takže vlastně jsem jim udělal nějaký hezký promo videa a celkově se vlastně snažím jakoby teďka i tímto videem vlastně vám je ukázat a samozřejmě jste všichni srdečně zváni vlastně přijet, jestli budete projíždět, dáte si výbornou pizzu z kamen vlastně, které se roztápí olivovým dřevem, případně můžete přespat v nějakém apartmánu, je tady nádherný výhled vlastně na celou vesnici Pičeras a vlastně na moře, na řecké ostrovy, Korfu a tak podobně. Takže jsem našel způsob, jak jim to vrátit a vlastně dělám to moc rád, protože vlastně před těmi 7 lety a i před těmi 2 a 1 lety vlastně prostě byli pohostinní a vychází to z té jejich jako pohostinnosti a vím, že to dělali úplně nezištně, vůbec jako nečekali, že Pavel jednou přijede, začne zase dělat videa na YouTube a udělá jim nějakou promo, nějakou reklamu, pozve tady své kamarády, aby tady přijeli na dovolenou a tak podobně. Takže jim to vracím a jsem rád. Taky třeba před 2 lety jsem si dovezl kytaru, takže třeba jsou rádi, že zahraju na kytaru a tak podobně, takže je to moc fajn a oni jsou takové vysmátí, oni jsou prostě podnikatelé, mají to trošku na párku, když to řeknu slušně, jo, a po večerech oni jsou zhuntovaní, jo, prostě oni jakoby celý léto makají, prostě tady říkali mi, že letos teda asi to byl rekord, prostě udělali 240 pizz v jeden den, prostě upekli. Pizzi teda peče jako Drita, ta je dobrá, ženy jsou většinou takové lepší v pečení, takže Drita je tohle. Elsan je spíš třeba jako v kuchyni, jo, že tam třeba smaží hranolky a třeba dělá nějaké makarony a tak podobně. No, takže toto všechno. Pak tady ještě mají vlastně 2 děti, je to vlastně Migena, a ta má 13 roku, pak mají ještě syna Sildy, ten teďka nevím, a ten bude tak o 2 roky mladší, takže třeba 11. Oba 2 chodí do školy, tady vlastně dojíždí do města Saranda, anebo vlastně oni mají ještě jeden dům v Sarandě, takže vlastně přes týden třeba děti jsou většinou tam jako a tam se o ně stará babička Lika, to je maminka od Elsena a buď to je jakoby tam a stará se o děti tam, když přijdou ze školy, anebo je tady, když přijdou vlastně všichni semka třeba na víkend. Babička Lika je úplně super, prostě je to albánská babička a je tak správná jako jakákoliv jiná babička, ať už z Česka nebo odkudkoliv jinde na světě. Největší jakoby takové srandy s ní byly, ona vždycky za mnou přijde, ona je fakt jako malá, ona je ještě menší než Elsen, fakt taková, jak se ještě říká, že už ti staří lidé rostou do země. No a občas za mnou přijde a jednou vlastně, už tak před měsícem, jako jo, prostě, a ptala se mě, jako, kdy se teda budu jako holit, jo, že už to mám trošku, jako, teď už úplně jako Tarzan, jako jo, ale tak já říkám, že ne, že zatím nic, jako, že klasicky, že se mi zlomila břitva. A další neděli na to zase za mnou přišla a vždycky na mě něco jako mluví. Já ji vůbec nerozumím a tak člověk prostě nazírá a tak se to snaží jako i
víceméně z té energie toho hlasu pochopit, co tak asi sami ten člověk snaží sdělit, jo, to je prostě, a tam to neošalíte, tam nemůžu vytáhnout angličtinu, tam nemůžu vytáhnout prostě Google Translate, jako prostě je to challenge, no. A takže se mě ptala, byla neděle a ptala se mě, jestli jsem se byl pomodlit v kostele. Tak to mě taky milé pobavilo a překvapilo, tak jsem jí říkal, že teda ne. Pak ještě taková další zajímavá příhoda byla ta, že když jsem vlastně přijel, tak víceméně už ta restaurace se tak jakoby zazimovávala, řekněme. Elsen tam má vlastně i nějaké stany, takové, jako bych řekl, hodně jakoby luxusní stany, ve kterých jsou vlastně, je tam vlastně dvojložko a jednoložko, je tam zásuvka, je tam světlo, jo, takže takové jako i tak se dá vlastně tady ubytovat u nich. A když jsem přijel, tak on to tak nějak začal jako zrovna jako zazimovávat, že to prostě ruší a tak. Takže potřeboval, aby se co nejdříve to natočilo tím dronem, jo, že si to teda jako přálo. No. A teďka vlastně stalo se to, že vlastně Elsen je prostě ranní ptáče. Jo, ranní ptáče, ten stává, tak on chodí brzo spát, jo, vždycky se s náma loučí a jde první spát a pak zase jako první stává, logicky, že jo, takže já myslím, že on už třeba v 6 hodin tady lítá, jako po dvorku, jako totalmente, jako jo. Versus já, který jako je noční pták a v té době já jsem třeba po té cestě jakoby z Česka byl i takový jako rozlámaný a jsem třeba nemohl spát, protože jsem byl přepracovaný a bylo to na mě hodně. Asi to znáte, když jste úplně převorkovaní, tak už přetahaní, tak už vlastně ani nemůžete spát, i když vlastně potřebujete. No, takže já jsem šel spát nějak ve 4 ráno. Načež v 8 ráno Elsen už tady byl jako ready, už čekal, až vyběhnu z toho pokoje a začnu tady lítat tím dronem a všechno to tady jako nakropím, rozumíte? Jo. A ještě teda vlastně přišel jeho kamarád tady z Pičeras, který vlastně emigroval do Ameriky, takže vlastně umí anglicky. Zrovna ho tady měl na snídaní, no. A takže ten to teda i tlumočil, no a prostě vymysleli, že mě přijdou zbudit, což teda jako já moc nemám rád a hlavně jsem šel spát ve 4, takže v 8 jsem nebyl jako úplně v ideálním rozpoložení. No a co bylo teda ještě nejzajímavější, že ani nepřišel sám, ale poslal tady, co mají vlastně čeledína, prostě pána, který tady s nima žije, který je bez rodiny a prostě jim tady vlastně jako pomáhá, pracuje pro ně. Takže ten měl za úkol mě přizbudit, takže on mi tam, a ten teda je zase takovej trošku buran, ten ani nezaklepal na dveře, takže rozumíte, já tam jako vlastně nahatej, tak jako polopřikrytej, prostě týpek mi tam vletěl, že jo, teďka já tam prostě, jo, v nějaké hladině teta nebo co, a jako od go, ale jako, a ten neumí vůbec anglicky, tak jako Pavel, jo, něco, jo, a já, co je, ne, nechte mě, ne, ani nechápal, jako, že si mám, co mám, no, pak přišel v 9 a říkám, ty vole, nalez tady, vole, neumíš klepat. Pak přišli v 10, ne, a říkám, to už jsem takový rozebraný, to už jsem měl odspaných 6 hodin, to už celkem šlo. A říkám, to jak už přišel po 3, no to už bude asi nějaký pruser, no tak jdu prostě, no tak jsem přišel a teda jako, že chci natočit toho drona, že už to tady bude likvidovat ty stany a že to musím udělat hned. No. Takže já jsem jako teda to udělal, jak si to přál. A přece jenom je to nějaká protislužba vlastně tady k tomu mému pobytu a taktéž to bylo potřeba udělat. No. Nicméně já jsem z toho byl špatný a pak jsme se to tak nějak přes manželku Dritu jsem to tak nějak vykomunikoval, že jednak jsem jako nebyl vyspaný, jednak nemám rád, že mě to zbudí, jednak mi nemůžu chodit jako do pokoje, jo, prostě jako tam jsem nahej, prostě třeba něco, jen tak. No a tak se to jako vykomunikovalo a Elsen pochopil, on teda měl i takový záměr, že vlastně on mi jakoby, on to teda zahrál na to, že mi chtěl jako pozvat na snídaní, jako jo, ale samozřejmě, že chtěl to video, no. Takže to byly takové začátky, kdy se tak jako trošičku jsme se tak oťukávali a už je to jako úplně v pohodě, je to sehraný, úplně jsem si to tady jakoby užil. A vlastně ten září vlastně ještě jakoby tady frčela ta restaurace, takže byli tady, baštili jsme obědy, večeře, jsem tady papal jak král. Od října začali sbírat olivy, takže jsou celý den jako v čoudu a večer se tady občas potkáme. Já taky běhal po svých, že jo. No a vlastně další příběh třeba takový hezký, co se mi líbilo, vlastně Sildy byl takhle nějak onehda, tak 3-4 týdny nazad byl nemocnej,
tak Drita se ho ptala, co by chtěl jako a tak. A on říká, no mami, já bych chtěl ten tvůj kohoutí vývar. Jo, takže oni tam mají vzadu i nějaké slepičky a kohouty. Takže mamka šla, prostě zařezali kohouta, udělali vývar jako výborný. Samozřejmě jsme měli všichni dohromady, takže úplně pecička domácí kohoutí vývar. To se mi hodně líbilo, tak prostě oni ty děti mají hodně rádi, ale kteří rodiče nemají rádi své děti, že jo? No a taky vlastně zajímavý příběh byl, že ještě on byl jako takový víc marot, tak nevím, jestli předtím nebo potom, ale prostě byl v nemocnici. Jel do nemocnice a zaujalo mě, že vlastně v nemocnici oni tam byli s ním, oba dva rodiče, že ho nechali, veškerýho biznisu, práce a jeli prostě s dítětem do nemocnice a byli tam s ním i přes noc, jo, a normálně tam i spali, říkali, že vlastně tady v Albánii se asi jako dostane pokoj, prostě rodič dostane pokoj, když tam má nemocné dítě v nemocnici, dostali jídlo, já nevím co, snídaní, oběd, večeři. Takže to mě hodně zaujalo. Tak. No a tady za domečkem, tady jim teče studánka, takže tady jsem si chodil pro výbornou vodu, podzemní vodu vyvěrající tady z hor, z kopečku tady, nádhera. No a tady koukejte, tady máme rodinnou kočičku, je to teda jako spíš tak, že oni tady někde sbírali olivy a ona se tam k ním někde přifařila a prým skočila do auta a přijela s nima tady a prostě normálně tady kempí, občas jí dají něco na jídlo. Takže mají teďka takovou, si přivlastnili takovou kočičku tady tygříka, který se tady teďka leští. Super, správně tady sedí Ganesha. No a tady po schodech se jde nahoru do prvního patra a tady jsou dva nejluxusnější apartmány, které byly dostavěny v roce 2023. Oba dva mají vlastně klimatizaci a tady se jde, pojďme se na pokoj číslo 6. Tak se na to podívejte. Nádhera. Hned tady nalevo je koupelna, nádherné umyvadlo, zrcadla, tady se mi líbí, tady se to můžete přisvítit. Jděte se na to. Tak. Sprcha, sprchový kout, záchod. Tak. No a tady je manželská postel. Nádhera. Dívejte se na ty obrazy tady. Výzdoba. Tady je vlastně poschodovka. 2 postele ještě pro děti, případně kdybyste byli 4. Tak. Tady byste si mohli i vyžehlit, kdybyste potřebovali. Samozřejmě máte ručníky k dispozici. Tady vlastně jsou deky, když je chladněji. Televizi máte. Tak. Tady je lednička. A za mě, co je vlastně nejlepší, tak je toto. To je největší devíza, kterou tady máme. Dívejte se na to. Jo. Nádherná veranda s úžasným výhledem. Nádherné panoramata. Tady vzadu řecký ostrov Korfu a výhled na celou vesnici. Tady včetně monastýru, který je tady na kopci nad vesnicí Pičeras. No, takže toto je vlastně nejkrásnější apartmán, který tady je. Tyhle ty jsou v roce 2024 za cenu 50 € za hlavu. A ještě se mi tady vlastně moc líbí tady ten obrázek. Nádherný obraz. No a druhý pokoj je tady za rohem. Ten je
podobný, vlastně stejný, akorát zrcadlově obrácený. Pokoj číslo 7. No a co se mi tady moc líbí, všude přítomné olivové stromy a v tuto chvíli už zralé olivy. Tak, tady je máme. Nádhera. Takže úplně ten nejhezčí apartmán, které jsou tady dva, tak jste už viděli. Já vám teďka ještě ukážu jiné apartmány, které tady mají. Není teda, jsem tady vlastně úplně poslední den, bydlel jsem tam 2 měsíce, takže to není úplně v nejvíc jako reprezentativním stavu. Každopádně otázka o klidu je jedna věc. Můžete se aspoň podívat, jak vypadá vlastně druh apartmánů, který tady mají, tuším, že 6 a jsou k dispozici v letě na pronájem. Já jsem teda měl číslo 4, což je moje životní číslo, vlastně karta krále v tarotu. A takhle vypadá ten pokoj. Je tady vlastně taková dvojlůžko, jsem krásný výhled na moře, na moje autíčko, které parkuju tady. No a takový malý útulný pokoj, ještě vlastně s jednou postelí navíc, no tady je spousta šalvě, všechno, co vlastně odvážím odsaď. Tady je taková malá kuchyňka rohová, jo, máte tady ledničku, víte si na to, máte tady televizi, no a pak tady je taková hezká koupelna se sprchou, se záchodem a s umyvadlem, no, tak. Aktuální cenu apartmánu teďka nevím, protože si ji nepronajímám, že tady vlastně bydlím s nimi jako s rodinou. No, každopádně se koukejte. Je tady teďka takový svinčík, prostě nikdo nepočítal, že budu teďka natáčet. Každopádně je tady takové hezké posazení u mého apartmánu. Tady jsem si na zábradlí sušil oblečení. No a takhle vás vezmu kolem domečku. Tady jsou třeba mandarinky na stromě, teďka na podzim už dozrály. Tady je takový krásný olivový strom. Tady jsem vlastně, když ještě bylo hodně teplo, tak tady jsem se v letě schoval do stínu a vlastně zpracoval jsem tady můj šalvějku. Tak, tady se jde dále kolem domečku, tady je další pokoj. Tady ten je takový větší, to je číslo 3. Tak a dívejte se, tady mají takové správné vlastovčí hnízdo. No a tady se vlastně přijde, tady je vlastně úplně parádní parkoviště, vlastně udělal letos Elsen. Koukejte na to. Jo, takže úplně takové velké parkoviště, padlo tady spousta betonu. Tak, tam vzadu dneska třídí dnes nazbírané vlastně olivy. A co je tady vlastně ještě super, říkám, vypadá to tady trošku jako po výbuchu, tak to na to nehleďte. Má tady vlastně, už je prostě po sezóně turistické. No a koukejte, má tady takové krásné velké stany. Profi jsou v nich vlastně turistické stany. Jsou v ní vlastně jakoby je v ní dvojlůžko, postel dřevěná a jedno lůžko se tam vejde. Má to zásuvku, má to vlastně světlo a tady vzadu je vlastně záchod s koupelnou, takže tam se dá vlastně ubytovat. Dneska další nádherný západ slunce, dneska bylo hodně zataženo. Vidíte se, jak to krásně barví moře, úžasné Jonské moře. No. A tady vás ještě vezmu, když přijdete na parkoviště, zaparkujete, tak tady vlastně projdete. Tady jsou na levé straně záchody pro hosty, takže takhle. Tak a pak se tady dál pokračuje a tady teďka už je to taky takové divoké. Každopádně tady mají vlastně kamna, kde pečou pizzu výbornou, roztápí olivovým dřevem, vlastně z jejich olivových stromů. Tady mají vlastně grill. No a tady je vlastně bar. Dívejte se, tady mají takový krásný obrázek. To namaloval tady místní umělec z vesnice Pičerás. Mají tady české pivo, Budějovický Budvar. No. A tady teďka takhle vypadá restaurace. Je to tady trošku bojovka, ale oni jsou vytížení, sbírají olivy celé dny, takže nemají jako prostor to nějak uklízet průběžně. Každopádně během sezóny je to tady nádherné. Hlavně
hlavně ten výhled vlastně, no, to panorama vlastně, jak už sám název napovídá, Villa Panorama ve vesnici Pičeras, no, koukejte na to, je to neuvěřitelné, miluji to tady, no, takže takto, no a koukejte tady vlastně ještě, jsme tady na konci vesnice Pičeras, nebo taky na začátku a takhle vlastně výhled nejenom na moře a na ostrov Korfu, ale taky na celou vlastně vesnici. Tady, yes! Takže koukejte, dneska poslední večeře tady s albánskou rodinou a máme tady takové tradiční jídlo. Jmenuje se to pilav, ano, už mi tady Migena napovídá, jo, takže to vlastně taková hromadka rýže, je to vařené s máslem. A tady vlastně máme albánský kefír, který se jmenuje dal, jo, takže takové, řekl bych, typické albánské papčo, no. Takže nám už se setmělo, takže já jsem se přesunul na trošičku jiné místečko. Tady to je úplně moc hezké místo tady. V restauraci je takový strom života, takže místně pojatý. U nás je to vánoční stromeček a tady, jak je vidět, je to olivový strom. Ten bych řekl, že tady opravdu dává život, protože jeho plody, tedy olivy, dávají vlastně tento lahodný tělu prospěšný, blahodárný mok. Takže moc hezky to tady je vlastně nasvětleno takhle v noci, takže je vlastně i dobře, že se setmělo. A ještě bych vám vlastně chtěl říct pár příběhů, které si tak ještě matně pamatují. Vlastně jsme v Albánii, Albánie a Albánci je to trošičku tradičnější a konzervativnější společnost. Vlastně byli 5 století vlastně pod nadvládou Turků, vlastně Osmanů, takže se tady vlastně dost otiskla i ta turecká kultura. Můžeme to vzít třeba jako z hlediska náboženství, to znamená třeba 70% obyvatel Albánie jsou muslimové, dále vlastně jsou ovlivněni třeba i skrze třeba jídlo, takže jsou tady takové typické třeba ty čofty, masové kuličky a tak podobně. Když vlastně mluvím o tom, že Albánci jsou konzervativní, teda zejména hlavně na venkově, na venkovských oblastech a na vesnicích, jako je třeba tato, která je sice exponovaná turismem, ale i tak vlastně mají jakési formy, jako jakýsi je tady jakýsi kodex, jak se vlastně chovat a obecně teda kontakt třeba jako ne jako muže tady s nějakou albánskou ženou je jako velmi jakoby omezený. No a to znamená, že příklad, když já jsem přijel, tak vlastně, když jsme se viděli s Elsenem, tak jsme si dali takové jakoby symbolické pusinky, jakoby líčka na líčka, tak to bylo takové hezké. Jako muži se tady můžou jakoby nějak fyzicky potkat. I během tady vlastně mého pobytu jsme se tak nějak třeba někdy tak občas chytli za ruku. Tak jak si nemůžeme toho mnoho jako předat, kromě toho, jak se máš, ahoj, tak občas jsem ho já taky poplácal po ramení. Elsen je takovej jako tvrdý businessman, ale když jsme třeba někde tady seděli s klukama na pivu nebo na nějaké večeři, tak si třeba dal i nějaké pivko a spadlo to z něho všechno, ty ostré lokty jakoby obchodní, takže i tak jako vyměkl a byl i takový jako ňufánek. No a když jsem přijel, tak s Dritou prostě jenom ahoj, jako žádná objímačka, žádné pusinky, jo, takže velmi jako decentně, pak, když byste tady přijeli do Albánie a měli nějaký jakoby bližší kontakt s rodinami nebo s lidmi, s Albánci a tady říkám, je to v pohodě, slyšel jsem, že je to i tak, že třeba místa někde v horách budou, kde se třeba ta albánská žena s vámi nebude vůbec jako bavit a všechno budete muset vyřešit skrze vlastně jejího muže. Tak, super. Co jsem chtěl vlastně ještě říct třeba k tomu jazyku, tak třeba je to takové fajn, že občas Drita mě učila nějaké věci v albánštině. Jak jsem říkal, Drita už jako hodně rozumí, Elsen to není angličtinář a děti jsou teda super, letos jsem s nima hodně komunikoval, ty umí perfektně anglicky, jednak jsou ze školy, už umí ty jazyky, dokonce umí francouzsky a jsou taky vlastně už jakoby prosáklí, už jakoby to mají natrénovaný, protože rodičům teda hlavně o víkendu, když nejsou ve škole, tak pomáhají tady vlastně na restauraci, roznáší třeba pizzu
a tak podobně. Pak jsem vlastně chtěl třeba říct něco tady řekněme, ke zvířectvu, protože jsme tady jako sice u moře, ale jsou tady i vysoké hory, takže jako jasně samozřejmě na vesnici klasicky máme tady balkánské psy, všude možné tuláky, máme tady samozřejmě i kočky, to je taková asi klasika jako na české vesnici, ale jdeme i za to a samozřejmě jsou tady běžné třeba i lišky, ty jsem většinou viděl v noci, když jsem tady projížděl autem, to máme i u nás. Co bylo zajímavé, občas vidět kunu. Ty kuny jsou teda jako fakt jako rychlé, to je zajímavé. No a další taková zajímavá věc, tady vlastně nejsou moc nějaké jako ploty, že by si tady lidi nějak ohraničovali nějaké pozemky a nějaké jako a tak podobně. No tak lidé tady mají koně a ti koně jsou takový jako říká se divocí, nebo my říkáme jako divocí koně. Každopádně ty koně většinou jako někdo vlastní. Nejsem si jistý, jestli mají nějak ty koně označené nějakým číslem nebo nějakým jako něčím. Každopádně, jak se tady tak jako volně pohybují a taky vlastně občas se tady volně pohybují a přichází teda z těch vyšších míst vlci, tak se třeba stalo onehda, že tady prostě snědli nějací hladoví vlci, snědli koně, jo. No a pak se teda zjistilo, že to je vlastně kůň tady od Elsena, takže jednou tak na večer Elsen přijel a byl teda z toho úplně špatný. Strašně to tady jako řešil, strašně jako drama. Strašně to tady jako toto, že prostě, že mu snědli koně, no. Tak co se dá dělat, tak u nás se taky spapá. Come here. No. u nás taky spapá kuna třeba slepici, že jo, a tak podobně. Super, tady zrovna dělal na mě tady blbinky Migena, ta jejich dcera, vlastně 13letá. No, co jsem vám ještě chtěl říct? Jinak třeba takhle ještě třeba zajímavé, to mě zaujalo třeba vlastně až letos jsem tak jako víc vyspovídal, už ta důvěra vzniká teda během několika let, tak letos mi dali jako, jsem tak jako přijel a sedli jsme, já jsem se nějak jako dopředu nedomlouval, že teda přijedu a tak dále, prostě jsem se najednou z ničeho nic objevil a byl jsem tady. Měli teda jako volný pokoj, který jsem dostal, je to tady ten, ve kterém jste mě už určitě viděli v nějakých jiných videích. Co je teda super, že tento pokoj má číslo 4, což je vlastně moje životní číslo a v tarotu vlastně je to karta krále. Takže to je takové hodně symbolické. Takže a je to takové hezky odřezané. Je to teda sice u cesty, jezdí tam auta občas, jde to slyšet, ale zase mám tam takové svoje soukromčo a takže to tam jako moc mám rád ten pokoj. Ten jsem si úplně zamiloval. Co se vlastně třeba ještě týče toho biznesu olivového, tak vlastně rodina vlastně vlastní 1000 olivových stromečků, tento je vlastně jeden z nich, takže oni vlastně od října až v podstatě do konce prosince teda říkali, že sklízí olivy a pak teda z něj vyrábí úplně úžasný oliváč. Tohleto víceméně šéfuje Drita a Drita je takový jako prostě manažer tady toho sběru oliv. Elsen před těmi 7 lety s nima byl, taky pomáhal jim a letos si myslím, že ten už se vyloženě zabývá jakoby obchodem, takže prostě ten má za úkol vlastně veškerý ten výborný olivový olej prodat. Většinou navolává různé restaurace v Tyraně a v dalších velkých městech a tak podobně. Já si teda sám taky něco odvezu a taky bude k dispozici na e-shopu k zakoupení. Výborný oliváč. Tak, super. Tak to máme a teda ještě k tomu vztahu s nimi. Je to takové krásné česko-albánské přátelství. No, trošku se mi to dotýká jako lidsky, že to trošku naměklo, protože je to fakt hezké, fakt se to, a říkám, nevzniklo to přes noc, jo, už je to vlastně 7 let, co se známe a co tady jakoby jezdím. A zdá se, že teďka už tady budu jezdit každý rok, tak dlouho, jak dlouho to bude. Tak co se mi moc líbilo, když jsem vlastně přijel letos, tak jsem se tady nějak jako dospal, rozkoukal, zabydlel a tak nějak jsem začal fungovat, tak jsme tak jednou večer seděli a tak jsme se nějak bavili. Vymysleli jsme teda, že jim teda uplatím tady ten pobyt, kromě těch dárečků, takže jsem natočil videa, prostě nastříhal z dronu a tak podobně. A pak teda jako říkali, že
Nebo drita dokonce, to vám ukážu teď. Vám ukážu střih. Přes translator jsme komunikovali a drita jako napsala, že teda jako, že jsem fajn člověk a že mě mají rádi, tak to bylo velmi hezké, to se mě jako moc jako dotklo jakoby dobrým způsobem. A dokonce se i stalo to, že vlastně na konci září, když teda zavřeli restauraci, už to měli fakt jako až po krk prostě, bylo to fakt jako, letos tady byla spousta turistů. Tak to tady zavřeli a udělali si takovou malou dovolenou, jeli někam prostě do Korče, nevím, na pár dní prostě i se synem a nechali to tady na pospas a dokonce mi řekli, že prostě, že už jsem tady úplně jako prostě totál jako člen rodiny. Že to tady máme jako na starost, jo, takže že prostě kdyby se cokoliv dělo, že jim musím zavolat, tak to bylo takové hezké, milé, úsměvné. Takže takový mám tady vztah. Super, jo, ještě jsem chtěl říct taky taková zajímavost, tady vlastně ta tradice, ta albánská, tak Drita říkala, že se vdávala s Elsenem v 16 letech, teda, tak to mě taky zaujalo. A dokonce příští rok tady přijedu na konci srpna a taky mi říkali, že tady už mají nějakou objednanou, že oni tady vlastně nabízí jakoby, pořady se tady svatby, že můžou vlastně takhle jakoby to zaštítit a nakrmit všechny ty hosty. A snad tady někde z vesnice a taky snad jsem měl pocit, že ten muž měl 18 let a ta dívka 16 let, takže to zjistím příští rok. Každopádně, že i toto je třeba takový znak jakoby tradiční konzervativní společnosti. No. Super, tak my jsme v podstatě úplně na konci. Ještě vlastně jedna věc, vlastně tady Dritě přijeli nějací kamarádi vlastně pomoct se sběrem oliv a je tady vlastně i Viola. Je to kamarádka z jiného města a já nevím, jestli to myslí vážně. A já jsem to zažil v hodně zemích, třeba jako Gruzie, Arménie, Irán a tak podobně. Ale protože já jsem jako zatím jako nezadán a už jsem jakoby, řekněme, starší muž a je to divné, že nemám ani babu, ani děcka. Takže tady na mě rozjeli takovou klasickou namlouvačku, prostě jestli bych jako tu Violu bral, jako ona je hezká baba, jo, je fajná, je správná, umí vařit, prostě maká, jo, tady sbírá olivy, jako pohoda. Akorát jednak já se za prvé strašně stydím a za druhé to takhle jako u nás nefunguje, že jo, takhle jako nevznikají vztahy, že by se takhle jako, že by to domlouvali ty rodiny a že by to takhle jako takže já jsem se strašně styděl a nechtěl jsem ani říct, jako, že si mám nebo nemám zájem, prostě byla to strašná jako konfrontačka. Takže já jsem to prostě zahrál jako do autu, že jsem jako buzerant. Načež vystartoval její bratranec Bonnie a ten jakože, jestli jsem buzna, že mi dá přes hubu. Takže vlastně i takové věci jsem tady zažil. Tak, jo, ještě co bylo super, vlastně jednou ještě jak frčela restaurace, tak Drita byl pátek odpoledne, Drita jela autičkem pro děti do Sarandy a pro babičku a zůstal tady Elsen sám. Už tak na kraji sezony, ale byli tady nějací hosté. Já jsem dělal něco na pokoji, pak jsem vylezl a vidím, že prostě Elsen peče pizzu a moc mu to nejde, to dělá spíš právě Drita. A byli tady nějací hosté, no, takže já jsem to viděl, takže jsem se toho ujal, najednou se ze mě stal číšník, takže jsem jim tady dal takové jednorázové papírové prostírání, donesl jsem jim pizzu, a takže jsem se stal na chvíli číšníkem. Dokonce mi za to Elsen i dal bakšiš, teda jak řekl vlastně z tureckého slova vlastně jako odměnu, řekněme. Ty dýška, co dostal od těch hostů, tak dal mě vlastně ty 2 eura. A bylo vtipné, mi to teda vůbec nedošlo a ten jeden z hostů, to nějaký klučina z Polska, si přál říkal jako olivy, nebo on chtěl jako olivový olej, ale mi to nedošlo, takže já jsem z kuchyně donesl na talířku prostě pár oliv, teď jsem mu to donesl, on říká, ne, já nechci olivy, já chci olivový olej na pizzu. Takže to bylo taky takové vtipné a ještě jenom řeknu vlastně k tomu papču, jinak teda úplně celkově obecně v Albánii, všechno zelenina, ovoce, všechno jako je bio, prostě mají tady minimum nějakých pesticidů, ten systém tady ještě tak neprosákl a všechny tady tyhle ty nadnárodní korporace, jako je Monsanto a tak podobně, takže mají výborné, prostě rajče chutná jako rajče, citron chutná jako citron, všechno to je prostě úplně fresh a
mají tady spíš takové jako malohospodářství, že jo, takové jako, takže si to tak jako mezi sebou ti lidi prodávají, jo, že to nejsou nějaké velké přeprodeje přes nějaké supermarkety a tak podobně. Takže výborné jídlo, výborný, prostě všechno je bio, prostě sýry, maso je prostě ze zvířátek, které se tady pasou, jo, takže úplně výborná strava, úplně výborná, kvalitní, bio, organická, ani tomu tak nemusíme říkat, prostě tak, jak to bylo kdysi za starých časů. Takže to je taky jako velká dominanta. No a baštil jsem tady s nimi všechno, co vlastně baštili, co mi dali. Jednou to byly třeba špagety se sýrem, po druhé to byl třeba burek, ten jsem natočil, ten vám můžu ukázat třeba právě teď. Takže dneska večer se tady připravuje domácí burek. Těsto je vlastně vyrobeno pouze z mouky a vody. A těsto se vlastně uhňátalo, a potom se vlastně oddělilo takové malé bochánky, z toho se udělají takové malé, řekněme, jakoby lívance a ty lívance se takhle na sebe navrstvily, mezi to se dal olivový olej, to se znovu vlastně uválelo a těsto se dal do formy a těsto se vyplnilo vlastně jakousi omáčkou, která je vyrobená ze špenátu, porku a mléka. Takže tohle všechno se dalo dohromady a dalo se to hezky tady do pece na pizzu a už se to tam krásně peče, takže domácí burek tady v Albánii. Potom občas jsme jedli zase pizzu, že jo, takže to je klasika, chleba, rajča, sýr, zapečená, taky třeba hodně baští fazole, nějaké brambory, dělají nějaké polévky, vývary a tak podobně. Super. Takže já myslím, že jsem to všechno projel. Jak je slyšet, tak oni tady podál sedí a takže i takhle, jako oni už přišli teda dneska ze sběru oliv a takže to takhle tady frčí každý večer. No a ještě zkusím natočit to tady trošičku ještě zítra za dne, jak to tady vypadá kolem domečku. No a myslím si, že to máme hotový, no. Takže toto je vlastně můj příběh s albánskou rodinou a toto je můj život tady s nimi. A super. Tak jo. Përshëndetje, unë jam Elsen Vallja, nga fshati Piqeras, Sarandës. Unë zotroj një restoran dhe një villa luksoze. Ne punojmë familje. Takže přátelé, nakonec se mi podařilo udělat i takový kratičký rozhovor s Asanem. On teda teďka má spoustu starostí a opět jsem mu to oznámil úplně nahned, takže to úplně nedal, ale aspoň tak říkal, že se připraví na příští rok. Prostě člověk není zvyklý mluvit na kameru a tak podobně. Tak jo, super, takže toto vlastně byl můj život tady s albánskou rodinou tento rok. To bylo celé 2 měsíce, takže to bylo velmi hezké setkání a poznání našich kultur, protnutí a tak podobně. Tak super, tak doufám, že se vám videjko líbilo. Díky, že jste koukali, díky, že jste se mnou na mé cestě a uvidíme se zase u dalšího videa. Mějte se krásně, pa. Ahoj.